Ahoj všichni, já jsem u dnešního videa, já jsem Sofie a dneska budu dělat jeden obrovský haul z Ameriky. Na to jsem čekala dost dlouho, až půjdu do těch všech obchodů, protože většinou v Řecku nemáme. A taky jsem chtěla říct, že většinou věci jsme koupili v outletech, co jsou takový zlevněný obchody. Není to jako nová kolekce třeba, ale jsou tam aspoň tak 50% slevy, takže to je super. Třeba Calvin Klein jsme našli z 80 dolarů 12 dolarů, takže jako nekup to. A jsou tu věci jako opravdu hrozně moc, ale celý léto jsem nic nenakupovala v Řecku, možná pár věcí, ale jako hodně jsem toho nenakupovala a čekala jsem celý léto na tu Ameriku, aby jsem si mohla nakoupit, co chci. A dneska budu zdravit Sophie is family. A taky mě strašně hezky nakreslila. Děkuju Sophie is family. To je fanpage, je úžasná. A jako tam nikdy nepsala jméno, takže nevím, co je tvoje jméno a prosím, pište pod fotku vaše jméno, aby jsem vás pořádně mohla pozdravit. Jestli chcete taky pozdravit, tak vyfoťte se v mý merči, dejte to na Instagram, napište tam hashtag Flamingo Team a napište tam vaše jméno. A link máte dole v popisku. A my můžeme začít. Začneme asi takovýma menšíma věcičkama a potom čím dál půjdeme do větších věciček a dražších. Ok, jako první jsem byla v Targetu. Tady ty věci jsou do skřínky ve škole, jako locker. A tady to spíš budu používat do skřínky ve škole a tady to spíš jako dekoraci. Hodně se mi to líbilo. Tady můžu dávat polaroidy, anebo kdy máme testy. Nevím. Mám podobné věci, takže možná tam budu dávat hodně polaroidy. A prostě kaligrafie a bullet journaling je taková věc teďkon, jako taková moda, nevím. A prostě se mi to hodně líbilo a tady ty si myslím, že jsou úplně nejlepší na bullet journaling. Jsem je koupila v Targetu a jmenuju se Zebra Pens. A mají fine tip a brush tip. Jo, jak vidíte tady dole. Jo, a já to jsem ještě neměla často vyzkoušet, protože jsme se vrátili z Ameriky asi před 4 dněma, když tady to video natáčím. Takže jako s tou školou hned příští den, trošku jetlag. Jo, takže hápete mě trošku. Jsem Forever 21. Jsem koupila jedno tričko. Růžový, píše to Troublemaker. Strašně hezký, basic. A myslím si, zrovna tady tím džínám by se hodilo třeba do školy, nebo na gymnastiku, nebo na procházku. Prostě z toho hodíš. Bath and Body Works. Je to trošku jako lush, ale ne přesně. Tam mají bomby do koupele, mídla, svíčky, prostě všechno, co voní hezky. První jsem tam koupila klíčenku, taková pug, a líbilo se mi na ní, že prostě takhle svítí. Si dám na tašku a měli tam slevu, že můžeš si koupit 5 hand sanitizers, jako 6 dolarů, a já jsem si jich koupila 5. Možná najdeme ten druhý. Možná jsem ho dala mamince, nevím. Ale tahle klíčenka je pro tohle. A tady to. Takhle tam dáš. A máš to prostě na tašce, je to o hodně jednodušší to dát na tvoje ruce. Je to antibakteriální gel na ruce. Vanilla buttercream, je to krém na ruce. Vždycky se hodí. Tady ta taškička je spíš jako dárečky pro kamarádky a tak.
Koupili jsme hodně krému na ruce a tady ty taštičky a může to být jako dárek třeba na Vánoce. Ve Victoria's Secret jsme nakupovali spíš klíčenky, taštičku, takový parfém. A to se budu střídat s maminkou. První je tady ten baťůžek a k tomu je tady to srdíčko, jako myslím se, že to je strašně hezký. Další klíčenka vypadá takhle. Victoria's Secret. Další taštička. Na make-up. To nebudu používat já, protože se nelíčím. Ale je strašně hezká, chtěla jsem vám ukázat. Kuličkový parfémy. Vždycky se můžou hodit. A to růžový je moje. Victoria's Secret Pink. To je víc sportovní. Leginy. Pink Nation, jak vidíte. Tady je to strašný trend v Řecku, Victoria's Secret Pink, nevím, jestli to je v Čechách. Takový tie-dye hoodie mikina. Krop. Tady to se mi líbí strašně moc. A to je i mojí mamince, jako mikiny, takže to střídáme. A tohle je asi moje nejoblíbenější. Šedivá mikina, tady má toho psa, jako pink, na rukávech a to jsme našli v outletu a je to nová kolekce, jako wow. A ze zádu má to p jako pink. Justice je jeden obchod, co nemáme v Řecku, je to můj nejoblíbenější obchod. Ani to nemůžeme nějak objednat z internetu, prostě nic. Jo, a chtěla jsem tam koupit pár věcí, protože ty věci jsou fakt nádherný. Jo, a měli hodně toho Justiceu v Marshalls, takže to bylo zhlevněné. První je tady ten batůžek. Je takový metalický, růžový, je tam esko. Kamínky, tady to je stříbrný, pompon, prostě je úplně super. A já mám jeden džínový a ten nosím pořád, tady ten je spíš víc elegantní. Jak vidíte, furt nosím růžovou a mám růžový batůžek? Nemám, nemám takový od Skina. Chápete? Tady to je z Marshalls všechno. Legíny se můžou hodit na gymnastiku. Tady je napsáno Justice. A je to takový ombre. Strašně hezký. Hoodie. To je takový holografický. Není to přesně holografický, ale je to strašně hezký. A mění se to na takovou růžu. How to floss tričko. Jako, je úplně super. S tím jednorožcem. Wow, úplně bomba. Černý šponovky, takovou růžovou napsáno Justice a dole na těch nohavicích mají takovejhle vzor. Ještě jedný šponovky. Ty jsou šedivý a jako ty barvy. Mně se strašně moc líbí, jak tady jsou ty barvy, jak to je třpitivý a všechno. Nemůžu se dočkat, co to vzít. Asi na gymnastiku. A nejmenší taštička z Justiceu. Tam je nejvíc věcí.
A to je z obchodu Justice. Sponečky. Já je nosím pořád. A líbily se mi tady ty strašně moc. Já jsem si říkala, že si můžu vzít jednu růžovou a jednu stříbrnou, nebo dvě růžové a dvě stříbrné. Nevím, můžu to prostě střídat. Do školy to hodí třeba k šatům, tě všemu. Gumičky. Ty se taky hodí tě všemu. A vidíte, já furt nosím sponečky a gumičky. Je to taková nová věc. Furt, prostě furt. Každý den mám buď sponečku, buď gumičku na sobě. A nebo oboje jako dneska. Nosím to furt. Tohle je víc letní a je to klíčenka. Esko a pompony. Potom tady to. To je takový neonový. Klíčenka, J jako Justice a pompon. Tohle je poslední věc z Justiceu a to nosím každý den do školy. Krabička na jídlo a ještě taškička. Tady to se hodí k batůšku. Bylo tam jedno, co se mi líbilo víc, ale tohle se hodilo víc k batůšku. Jo. A takhle to vypadá vevnitř. Tada. Marshalls. Myslím si, že znáte 90 degree, jestli děláte gymnastiku. Já dělám gymnastiku. Měli tam hodně takových setů, legíny a tričko. Nebo kraťasy a tílko, nebo legíny a mikina, 90 degree. A stálo to, myslím si, tak $10, když normálně ty legíny stojí $80. Tričko s legínama. Normálně, koukejte. Tady ten set stál $64. Za kolik jsem to sehnala? $10.99. Jo. Legíny s hvězdičkama. Jo. Tady to bylo k tomu těm legínám s těma hvězdičkama. A vzadu je strašně hezký to tílko. Asi znáte značku Donna Karan. Našla jsem tady to a jí se strašně moc líbí. Donna Karan. Friends. A to jsem našla v TJ Maxx. Normálně stálo $22 to tričko. A já jsem to našla za $5.99. Dobrá cena. Byli jsme na Niagarských vodopádech. A potom jsme se šli najíst do Hard Rock Cafe a chtěla jsem mít jednu vzpomínku a jak vidíte, tady to píše Niagara Falls, USA. Hard Rock Cafe, tričko. A je to strašná móda, mám z toho velkou radost. Calvin Klein. Černá. Oh, je docela teplá. Tada. Růžová, jo, a ten Calvin Klein byl Calvin Klein Clearance. Tamhle jsme to našli všechno. Taková růžová fialová a má to nějaký ombre Calvin na tom. A ještě jedny legíny. Černý. A tady píšou Calvin Klein Performance. American Girl. To je jeden obchod a jsou tam panenky. Jsou trošku luxusní ty panenky a líbí se mi strašně moc. Já jich mám dost těch panenek a mám nějaký oblečení, co mě dali sestry, protože jsou americké sestry, žili v Americe. A oni si taky s nima hráli, takže mám hodně oblečení o sestr. Ale chtěla jsem i nějaký nový a prostě jsem šla do toho obchodu a viděla jsem to a prostě jsem tam vždycky chtěla v New Yorku do American Girl doll. American Girl. A začneme. Koupila jsem jim píska. Francouzský buldoček. Taky všechno jsem to ukazovala a v tom maminka musí říkat ano v New Yorku celý den. Takže teď to ukážu rychle.
extensions, highlights do vlasu pro panenky. Jsou tam růžový, modrý a fialový. Já je furt češu a oblíkám. Sukně. Nemají hodně sukně. Tady mám dva outfity. Náramek, šaty, boty, kabátek a čepička. Tohle je všechno traveling style, kromě toho náramku. A tady to je nějaký disco dance outfit. Černý tričko. To se dává přes tady to. A je tam trošku vidět i růžový. Čelenka. Boty a sukně. To je všechno, co jsem koupila v American Girl. Abercrombie Kids. Jednu věc jsem měla v challenge a druhou jsem si jen tak koupila. Mikina. To jsem si jen tak koupila. Šedivá. A píše tu Abercrombie. Oh. Bunda. Modrá. Vevnitř vypadá takhle. A můžeš ji nosit i obráceně. Je to takový růžový kožíšek. To můžu nosit o víkendech takhle a do školy takhle. Michael Kors. Je tam jeden batůžek. Koupili jsme ho v outletu a několikrát mi ho mamka bude půjčovat. Je to její batůžek. Tada! Je černý a píše tady Michael Kors. Tady jsou hodně takových kamínky. Strašně hezké. Jo. A myslím si, že se hodí úplně ke všemu. To je, co jsme koupili s Michael Kors. A byl to jeden obrovitánský haul. Koupili jsme opravdu hodně věcí v Americe. Hodně věcí. A doufám, že se vám líbilo tady to video. Nezapomeňte mi zanechat like a taky mi udělat odběr. A taky čau, do příštího videa.